To je 5-1, double in, double out, kde se hraje? Cože? Se hraje 5-1, double in, double out, že? Tohle to, tenhle ten turnaj? No. No ani nevím. No, tam se začíná dvojnásobkem a končí dvojnásobkem. No, v pořádku. Tak půjdem na to teda, ať to nedržujem. Když už se to stihne. Ještě jednou. Půjdem na to teda. No jasně. Když už se to stejně nenaučíme, že? Tak já přesně na... moje slovo. Já jdu na střed, jo? Jo. Mimo. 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 A zelená 25. A já jsem mimo. Tak ještě prosím tě vteřinku, mě to tady nějak habruje. Jo, to je dobré. Tak jo, tak rád o pěknou hru. Taky, já ti to aj plítám. Tak double 16 začátek, jo? OK. Wow. 60, takže toto se nepočítá, má 32, 60, 92. Hazels? Jo, nic. Ha? Jo. Právě nevěděl. Čtyři, tři. Takže první se nepočítá, double 20 jsem začal a Rovacku, takže 60. Jedno 100. Čest. Čtyři jedna. Padesát sedm. Sedm, šest. Šedesát.
4-1. Ale ne. 38. Takže 16, 23, 33.39. Tak double 8 první zavřená. OK. 16 první. Tak jo, hezkou hru. Taky. Double 20. 45. OK. 4-5. No ano, říkám OK. 0. Tak double 8 otevřená, jo? 16, třetí. Dobrý. 60. Osm jedna. Sedmdesát osm. Čtyři jedna. 48, 68, 73. Pět. Čtyři jedna. 9-5. Osm sedm.
O, to je 96. Ještě tam pustíme. 80 na 36, 116. Hezký. Díky. Snad není možný. 42. Kvadrátek. Třetí zavřená double 8. 14, 16. Dobrý. Double 8. Třetí. Tak pěknou hru. I tobě. Tak otevřená druhá double 16. A 20 tomu, takže 52. Nic. Nic. Osm pět. Druhou double 7, 14. Čtyři pět. Dvacet osm. Sedmnáct. Třináct. Čtyři jedna. Šedesát. Osmdesát. Osmdesát jedna. Čtyři sedm. Zavřená druhá, to bylo 20. OK, gratuluju. Děkuju. Děkuju. Tak, a jdeme znovu, začínáš teďka ty. Ano.
Pěknou hru. Díky taky. Ty vole, já nejsem schopný prostě otvírat. Nic. Nula. Nula. Tak otevřená druhá double 16. A jedna k tomu, takže 33. 32 otevřeno první. Tak. Až 72 mám. Osm jedna. Čtyři jedna. Dvacet jedna. Ty vole, 26. Čtyři, tři. Šedesát jedna. Čtyři, pět. Čtyři, pět. Osm, pět. Devět, pět. Pěkně. Šedesát. Čtyři, jedna. Ale ne. 28. Šedesát jedna. Ale už. 36. Vole, odrá. 19. Ježišmarja. 16, 53. 13. 36, 46, 49. Dvacet. Tak zavřená první double 10. Děkuji. Díky.
Tak, hezkou hru. Ahoj, to lítám. Tak otevřená první double 16. Hezky. A 80 k tomu, tak 312. Otevřeno double 7. A jedna k tomu, 15. A 21. Dobrý. 79. Jedno 100. Čtyřicet. Tak to snad není už možný sedm. Čtyři pět. Takže 18, 28, 38 a 3 je 41. Tak zavřená první double 20. Díky. Tak hezkou hru, Láďo. Taky. Double 16 druhou. Oka. A 20 k tomu, takže 50 let. Tak double 7 otevřená druhou. 20 k tomu, 34. Padesát dva. Čtyři jedna. Padesát osm. Šedesát. Padesát sedm. Čtyři pět. Vytrž mi prosím tě chviličku na drátě jenom, jo? Já musím vyřešit pracovní. Ano, poslouchám mě.
Já jsem ti řekl, že když budeš volný do sole od postého, tak nemáš volat. No, tak kolik tam je? Za kolik jsi narangoval? Dobrý. Dobrý. Jo? Máš povolený. Tak, už jsem tedy, omlouvám se ti. Pohodě. Takže já to mám kolik? 20, 22, 32, jsem hodně. Já jenom 29. Ale 21. Tak zavřená druhá double 10. Gratuluju ti, ať vyhráváš dál, kámo. Děkuju, děkuju. Děj se nám, ahoj. Hezký večer, čau, ahoj. Tak díky, čau, čau.